Buďte opatrně. Musím opatrně? Jo, jo. Jak to? Bude velmi plno blíko a velmi plný. Protože bude mít plný bříško, neboj. Já jsem opatrný. A teď se napiju vody. Tady se mnou napít. A tady to je taky voda. Jo, tak se napijem spolu. Jo. A teď už se s tebou asi rozloučím a půjdu spát. Tak ahoj. Tak ahoj. A zítra se zase uvidíme, jo? Jo. Tak jo, tak super. Jo.